Takže pár jedna díl, jak to ta holka bude holka a než šprtka. Jsem opět do té školy jako moc vůbec nechcel, jako musím, protože mamka by mi dala na prdel, no. No, jako to fakt nechci a musím se oblíknout, protože to je moje pyžamko, no. No, takže prostě asi no nějak tak, no, prostě nebudu se první den ukazovat moc, no. Snad tam najdu nějakou kámošku, no, protože žádnou nemám, no. Protože jsem taková šprtka, ale nemyslím si to. Jsem zapomněla. Já nemám baťoch. Já Ferel nemám baťoch. Co sakra budu dělat? Zpátky domů, ale mám už takový baťůžek, no. A jo, uvidíme se ve škole. Tak jsem ve škole, snad se tam najdu nějakou kámošku, no. No, ještě no, to jako běžku. A je už je hodina. To, já už to nevím, takový nuda, jako naše, jako, bylo trochu lepší. Kámo, ta Kára. Já se bojím. Ty mám jí někdo od nás musí u nás, kámo, já se tak bojím. No, hlavně, že jedu domů, teda běžím domů, já se tak bojím, sakryš. Girl. Jo. Za chvilku bude večer a zítra se druhý den ze školy, no, jako. Very špatný. Do sakra na mě zvoní ve 2 ráno, no tak to ne, no tak to fakt ne, tak please help me. No thank you, prostě, no. Jsem v pyžamku, už jdu spát, no. Snad zítra bude dobrý den, protože jinak no thank you, už fakt to nedávám. Takže já jsem ji vyjela a udělám za holku. Už je ráno, máma vaří brambory. Toto nejsem já! Kam to... Oh my bože, já jsem cool. Oh my gosh. Yar. A další part bude v TikToku, jo, ne tady a asi jo, tady